Nyní si v termokuku TN3000 uděláme medové kuře na thajský způsob. Dáme si olej. Nasekanou cibulku. A česnek. Tohle toho společně budeme restovat. Nastavíme si teplotu 120 nebo 100 stupňů. Podle toho, jak chceme hodně orestovat, když je to po thajsku, může být i víc připálená cibulka, ale dáme jenom 100 stupňů. Jedničku a zmáčkneme start. Necháme restovat minutu, dvě, tak, aby ta cibulka nebyla jenom zeskovatělá, ale byla mírně orestlá. Můžeme takhle přerušit. A přidáme maso. Zavřeme a pokračujeme. Tak, teď přerušíme vaření. Krásně se to restuje a přidáme všechny ingredience. Tak, dižonskou hořčici, hrubozrnou i hladkou. Přidáme tam vývar, máme stužený z mražáků domácí. Nyní trošinku zasolím. Můžu zapepřit. Přidám kurkumu, zhruba jednu lžičku. Kokosové mléko. Zhruba 2 deci. A samozřejmě med. A medu nešetříme, protože je to medové, tak kuře, tak ať je medové. Mírně podlejeme. Zavřeme. Necháme tam buď teplotu 100 stupňů a potom budeme během vaření to muset stlumit, aby se nám to rychle zavařilo. A zhruba po 3-4 minutách to pak stlumíme na 90 stupňů. 100 stupňů. Necháme jedničku, aby se to občas zamíchalo. A zmáčkneme start. Poněvadž jsme říkali, že si k tomu uděláme přílohu brokolici. Máme na to takovýhle nástavec pěkný. Takže dáme brokolici. Zasolíme. A vaříme teďka společně zhruba 10 minut. Tak, termokuk nám dovařil. Dáme si brokoličku. V případě potřeby samozřejmě doustíme. Doporučuji škrob, který se vlastně tím, jak je to rozpálený, zahustí bez provařování. Zkontrolujeme si, jestli to je tak, jak bychom chtěli. Kdyby chtěl někdo pikantnější, tak do toho může nasekat samozřejmě chili papričky. No a servis bude netradičně teda s brokolicí, takže vlastně nabereme kuře. Zdobíme vařenou brokolicí.
máme krásné medové kuře po thajsku s brokolicí. Dobrou chuť.